Čau lidi, jmenuji se Filip, chtěl bych vás naučit kickflip. Není to nějak tak těžký, doufám, že umíte olí, jinak se to moc nenaučíte. Pojďme na to. Dejte si prsty, jeden na kraj fingeru k sobě a druhý na zadní tail. Rozjeďte se, udělejte olí a tímhle prstem tenhle prst strhněte na tuhle stranu a finger by se vám měl otočit takhle. Já vám to ukážu. Takhle by se vám to mělo povíst. Ono to není moc vidět, protože to natáčím na mobilu, tak se nezlobte. Takže já to zkusím ještě jednou. Dejte si teda prsty takhle, rozjeďte se a jenom táhněte a máte kickflip. Děkuji za pozornost a doufám, že se už setkáme u dalšího dílu, jak na Impossible. Čau.